Ahoj všichni, vítám vás na mém kanále u dalšího dílu Majitele. Vítejte v nové sezóně, která bude dost možná ta nejtěžší, kterou jsme dosud prožili. Čeká nás už čtvrtý rok za chrudím, což je naprosto neskutečný, docela to letí a čeká nás naše druhá sezona ve Fortuna lize, dneska už tedy Šance lize. Nicméně, čeká nás opravdu těžký boj, máme tu nové cíle, máme tu stavbu stadionu, máme tu novinky, které nás čekají, takže určitě zůstaňte na ladění, protože nás to čeká opravdu hodně a bude to zásadní pro další pokračování této série. Nicméně ještě na úvod, pokud se vám video bude líbit, neopomeňte mu dát like, tak abyste byli neustále v obraze a neminuli žádná nová videa. Povolte si oznámí, zapněte si zvoneček, dejte odběr mému kanálu, čímž mě moc podpoříte. Sledujte mu Instagram, kde máte další novinky a Discord se můžete připojit taky, kde si můžete spolu i pokecat. No a zároveň, pokud byste chtěli zvolit tu největší formu podpory, tak si můžete koupit permanentku na můj kanál, stát se ho členem a od VIP úrovni výš jste členem představenstva a rozhoduje to o celé této sérii, konkrétně vy. Jsou to vaše rozhodnutí, takže já se tomu tak nějak jenom přizpůsobuji. Tím chci opět poděkovat všem těm, kteří mě podporují, už vás zase prakticky 80, je to neskutečný. A teď bych chtěl jmenovitě poděkovat těm, kteří jsou ve VIP loži nebo ve Skyboxu a mají ten nejvyšší vliv na tuto sérii a taky na moji podporu. Moc vám děkuju. Přátelé, jdeme do dnešního dílu. Rychle si shrneme, co se stalo v loňské sezóně, ale opravdu velmi krátce, to shrnutí bylo už v minulém díle. Podíváme se, jaké jsou letošní sponzorské smlouvy. Podíváme se na dvě novinky, vlastně tři novinky, které nás čekají a vrhneme se do nové sezóny. Hezky se připoutejte, usaďte se, jdeme na věc. Úplně první, na co se společně podíváme, tak je finanční správa. Ta bude letos malinko komplikovanější, tak pokud někdy dávat velký pozor, tak je to právě teď, abyste pochopili, jak jsme na tom s financemi, s ohledem na to, jak se nám vedlo v loňské sezóně, protože tady bude do toho dost zásadně promluvat stavba stadionu. My jsme v loňskou sezónu zakončili s rozpočtem 2 miliony 900 tisíc. Mělo to jeden zásadní důvod, a to byla ta prohra v MOL Cupu s Plzní. My jsme vypadli z Plzní v MOL Cupu na penalty, což jsme nesplnili tím pádem cíl, který jsme měli, a to postoupit ještě okolo dál do čtvrtfinále. Čím jsme přišli o 600 milionů od našeho sponzora, najdu to. Tady to je loňský cíl našeho hlavního sponzora Arrivy, která po nás chtěla, abychom postoupili do čtvrtfinále, což se nepovedlo a tím pádem jsme přišli o 600 tisíc. Problém byl v tom, že díky těmto penězům jsme se dostali na rozpočet 3,5 milionu, což nesplňovalo další cíl, a to cíl mediálního partnera ČT Sport, který chtěl, abychom udrželi rozpočet na současnou úrovni na začátku sezony, což bylo 4,5 milionu. To znamená, tady těch 600 tisíc nás vlastně dostalo pod ten rozpočet a tím pádem jsme dostali další pokutu od ČT Sport 500 000. Takže díky tomu jednomu zápasu z Plzní, jeden jediný zápas z Plzní, který byl rozhodnutý až na penalty, jsme přišli o 1,1 milionu a místo toho, abychom tak tuto sezonu měli 4,5 milionu, tak máme pouze 2,9. Takže to, pardon, ne 4,5 milionu, 4 miliony, měli bychom 4 miliony, máme místo toho 2,9, což je obrovský problém. Na druhou stranu jsme měli docela dost příjmů ze soutěží. A to z toho hlediska, že v lize jsme se umístili na 10. místě, což nám přináší. Ono nikde neexistují úplně reálná čísla o tom, kolik ty týmy dostávají, ale z nějakých dat, ze kterých jsem vycházel, a následně přepočtu na ty herní eura, to vychází na nějakých 5 milionů za umístění v lize na 10. místě. Zároveň jsme hráli v finále o postup do konferenční ligy, prošli jsme vlastně přes tohleto playoff, vypadli jsme i s Baníkem, tak to byl další milion a za naše účinkování v poháru, konkrétně za 8. finále, je to 500 000. Zároveň nám ještě každý rok město dotuje 700 tisíc, to znamená, po přištění všech tady těch bonusů máme aktuálně 10 milionů 100 tisíc, což je nádhera. Na druhou stranu není vůbec důvod se radovat. Tím důvodem je stadion, což je momentálně náš absolutně nejvyšší výdaj, který nás čeká. Tady nyní můžete vědět, jak probíhá financování stadionu. Kdo nevíte, jak ten stadion funguje, tak jste minuli první díl z loňské sezony a doporučuji se na něj podívat. Je to fakt důležitý. Tento stadion vlastně jsme ještě nezačali stavět. První rok byl ve fázi plánování a očekávaná délka stavby jako takové je 3 roky, takže celkem jsou to 4 roky. Podle pravidel, které tam jsou nastavené, tak my hradíme na ten stadion každý rok 50%
z toho, co po té loňské sezóně máme. To znamená, my máme po loňské sezóně 10,1 milionu, reálně prostě 10, takže 5 milionů z toho rozpočtu jde na stavbu stadionu, který stojí 150 milionů, ale polovinu uhradila naše investiční společnost, takže je to si pouze 75. Až toto uhradíme, tak to je potřeba k tomu, aby ten stadion vůbec stál a aby jsme na ně mohli hrát. Potom jsou ještě nějaké přídavky, které jsme si vlastně přibližovali v loni. Tady to ještě jednou máte pro upřesnění. Jsou to vyhřívaný trávník a osvětlení, bezpečnost a infrastruktura, zázemí a mediální prostory. To všechno vychází ještě na nějaký 19,5 milionů a může být dostaveno až následně. Takže my momentálně tady musíme opravdu vydělávat, abychom ten stadion co nejdřív zafinancovali. My pravděpodobně to neutáhneme za ty 4 roky, to je čilý nesmysl. To znamená, dost pravděpodobně si na to vezmeme nějakou půjčku a nebo to zainvestuje naše společnost a budeme to zpětně splácet. Výhoda toho ale je, že se nás zvedne kapacita a každý rok se nám zvednou příjmy o další 3 miliony. Takže to je tedy aktuální fáze uhrazeno tady po prvním roce plánování. Máme nějakých 7%. Dobré je, že ale očekávám, že každý rok ty příjmy budou teď vyšší a vyšší. Takže vlastně 5 milionů první rok jsem ani nečekal, že bychom mohli uhradit, takže za mě je to vlastně super. A já nečekám to, že během těch 4 let ten stadion uhradíme, ale samozřejmě čím dřív, tím líp. Takže to je náš první největší výdaj, že aktuálně máme hned vlastně už pouze 5 milionů. No a proto bylo třeba vybírat naše sponzory. Sponzory konkrétně opět generálního partnera, který stejně jako v loni bude Alza.cz, kterou náš management vybral, s tím, že Alza.cz nám nabídla dvě varianty kontraktu. Jak já říkám, jeden takový realistický a druhý ambiciozní. Já jsem upřímně řečeno doufal při tom hlasování, že naše vedení podle těch ambiciozních plánů, protože máme opravdu dost výdajů, bavíme se o tom, že potřebujeme postavit stadion, bavíme se o tom, že bychom potřebovali rozšířit scouting, bavíme se o přestupech a těch videí opravdu hodně. Takže potřebuje, aby vedení hlasovalo se nejvyšších částkách. Chce se vám podívat na to, jak to bylo úplně reálně a konkrétně. Alza.cz a její první kontrakt tak nabízel 6 milionů, že velice pěkný, s tím, že se máme posunout v lize na 7. až 8. místo cca. Abych to přiložil, co to znamená konkrétně. Znamená to, abychom opět bojovali nějakým způsobem o Evropu skrz tu skupinu o Evropu, to 6. až 10. místo, ale abychom nebyli desátí prostě. Abychom se posunuli vlastně dopředu a byli první nebo druhý tým v rámci toho playoff a měli vlastně trošku výhodnější pozici. Pokud bychom to nesplnili, tak musíme vrátit 60% té částky. Co týče přestupové politiky, tak máme přivést stopera a krajního obránce, jedno jakého levého, pravého, je to úplně jedno. A potom je tady takový ten ještě boční cíl, a to mít doma více vítězství než venku. Už v loni jsme měli cíl, že nesmíme prohrát 70% zápasu doma, což jsme splnili. Letos máme opravdu mít doma vysokou efektivitu a doma vyhrát víc zápasů než venku. Druhá varianta je za krásných 9 milionů, což je prostě neskutečný nárůst oproti 6. S tím, že je tady v soutěži za cíl postoupit do skupiny o titul, takže být do 6. místa, to už je opravdu jenom jedna jediná příčka, ale může to být zrádné. Týče přestupu, tak máme přivést opět stopera, ale tentokrát útočníka, což si myslím, že dává smysl. A pak je tady další cíl, a to, že máme rozšířit scouting o další zemi. My momentálně scoutujeme pouze v rámci České republiky, což nás dost limituje v rámci přestupové politiky, protože vlastně nemá moc možností, kde hledat a ty hráči docházejí reálně. Takže tady máme rozšířit scouting. Pojďme se podívat, jaké tady byly názory našeho vedení na věc. No tady se můžete podívat sami, jaké tady k tomu probíhaly názorové debaty. Tomáš Bílý říká, že je pro realistickou variantu. Druhá sezona ve Fortuna Lize bude složitější. Rozhodně je potřeba posílit obranu. On vychází vlastně z toho, co tvrdím i já, že ta druhá sezona ve Fortuna Lize bývá často náročnější než ta první. Tomáš Chramosta, realistická varianta mi dává větší smysl. Je potřeba posílit obranu, levý obránce, stoper, což bychom přesně zde splnili. Výběrem správného levého obránce bychom mohli vytvořit super tandem s Přichystalem a navíc nám finále poháru ukázalo, že pokud chceme růst, s Vyločišem to nepůjde. Je pravda, že já jsem zmiňoval v tom finále, Tomáš myslí to finále o postup do konferenční ligy, tak Vyločiš tam byl zásadním problémem díky jeho špatnému postavení. Při osajdové pasti jsme vlastně inkasovali ten rozhodující gol. Udržení útoku a poslední obrany by nám následně mohlo zajistit dotáhnutí se k top 6. Eduard Slivka, ten píše, že by šel do realistické varianty. Minulá sezona byla výborná, ale jsme v první lize teprve druhým rokem. Zůstal bych ještě nohama na zemi. Myslím, že i příchod obránců bude lepší volba. A Hypogaj 57.
Zde bych volil variantu realistickou, protože nového útočníka dle mého názoru nepotřebujeme a uhrát top 6 bude dost složité. Já tady nesouhlasím s tím útočníkem akorát, protože mi přijde, že vlastně dvojice Látal Mašek je super, ale Mašek byl dost jako za očekávání oproti Látalovi, tam to srovnání bylo jako brutální. Na druhou stranu je pravda, že ta útočná duba jako funguje. Tak asi nemusím ani nějak to napínat, vidíte sami, že v době, kdy natáčím, tak 85% hlasů vedení bylo pro tu realistickou variantu za 6 milionů, ambiciozní variantu volilo pouze 15% vedení. To znamená, že my tady podepisujeme kontrakt s Azou.cz, navyšujeme náš rozpočet z 5 milionů na 11, což je i tak jako super, a čeká nás tedy cíl posunout se na 7. až 8. místo v lize, přivést stopera a krajního obránce, že budeme posílat defenzívu a mít doma více vítězství než venku. Další kontrakt, který je potřeba zvařit, je s hlavním partnerem. Hlavním partnerem byla v loni Arriva, která nám vlastně tím svým kontraktem dost zavařila. Na druhou stranu je to, jak to je. A vlastně Arriva zůstává i letos. S tím, že tady jsou opět dvě varianty kontraktu. První varianta za 1,8 milionu, kdy polovinou cíle jsou poháry, postupy do čtvrtfinále MOL Cupu. Je to z toho důvodu, že za mě konkrétně je pro nás MOL Cup letos extrémně důležitý. Pokud by se nám moc nevedl v lize, tak MOL Cup je cestou do Evropy a my fakt potřebujeme peníze. Takže ta Evropa by se nám jako extrémně hodila. Takže postupy do čtvrtfinále MOL Cupu a druhý cíle plus minus. Mít kladný rozdíl skóre. V loni jsme skončili za skórem minus 2 a vlastně pouze prvních 6 celků bylo v plusu. Takže to bude cíl, který by si myslím byl hodně důležitý. Druhá varianta za 2,6 milionů je vyhrát MOL Cup, což je prostě jasná cesta do Evropy. A nastřílet v lize minimálně 45 gólů, což by bylo opět posílení oproti loňské sezóně. My jsme těch gólů dali, myslím, asi 34, 35. Nejlepší týmy se pohybují okolo 60, takže je tady opětovné prostě navýšení tohoto, takže 1,8 a 2,6. Co na to vedení? Tomáš Chrámosta to komentuje ze slovy. I zde jsem pro variantu realistickou, je potřeba zůstat nohama na zemi a stabilizovat klub v nejvyšší lize. Hnát se za trofej my můžeme, až budeme mít pevnou půdu pod nohama. Tomáš Bílý. Zde jednoznačně realistická varianta. Po první sezóně přichází výkyvy. Lukáš Ligocký. Také jsem pro realistickou variantu. Všichni dobře víme, že po první perfektní sezóně obvykle přichází výkonnostní propad. A nerad bych, aby velké oči nedělali velké finanční problémy a tím potažmo i problémy se stavbou stadionu. To je hodně racionální důvod. Hypogai 57. Zde je podle mě realistická varianta opět výhodnější, finále MOL Cupu je těžký cíl. Ten MOL Cup je prostě o tom, že jak to chytnete. S tím tedy, že tady se můžete podívat sami, že tady to bylo opravdu jednoznačné. 95% vedení hlasovalo pro tu variantu realistickou za 1,8 milionu. To znamená, že cílem tady bude postupit do čtvrtfinále MOL Cupu a mít kladný rozdíl skóre. To znamená, navyšujeme rozpočet o 1,8 milionu. A máme tady momentálně 12,8 milionů k dispozici. No a poslední sponzorem pro letošní sezonu je sponzorem o partner mediální a tím bude opět ČT Sport. S tím, že ČT Sport má pro nás letos zajímavý cíl za 1,2 milionu, kdy vlastně 600 tisíc nám automaticky zůstává u mediálního partnera za to, že vlastně působí na všech našich zápasech jako hlavní vysílací stanice, tak máme zlepšit trenérský tým, že trenérský tým zatím nemáme úplně extrémně dobrý a k tomu se ještě potom dostaneme. A máme získat alespoň jednoho trenera se třemi hvězdičkami. A druhý cíl za 2 miliony je získat alespoň dva trenéry s třemi hvězdičkami a jednou ze čtyřmi. Je to jenom 800 tisíc navýšení. Na druhou stranu je to značné poslední trenérského týmu, protože ten tým opravdu, ty trenéři nemáme momentálně nic moc. Tady těch komentářů nebylo tolik, vyjádřil se tam akorát Tomáš Bílý, který volí ambiciozní variantu, který říká, že potřebujeme zlepšit trenérský tým a Hypogai, čím lepší trenérský tým bude, tím líp a ještě dostaneme více peněz, za mě jasně ambiciozní. A vidíte sami, že zhruba nějakých 80%, 72% bylo pro tu ambiciozní variantu, 21% pro tu realistickou. To znamená, my připisujeme do našeho rozpočtu 2 miliony a vlastně asi úplně první, s kterou tuto sezonu uděláme, je, že vylepšíme trenérský tým o dva trenéry se třemi fyzičkami a jedno se čtyřmi. Poslední věc je skautovací balíček. My zatím skautujeme pouze Českou republiku. Což nás stojí dost problémů, protože říkám, ty vodní jsou tak velký a hráči docházejí, pokud chceme nějakým způsobem pracovat. Takže jsem dal opět možnost vedení ten skautovací balíček rozšířit o nějakou další zemi, pokud budou chtít klidně i o více zemí. S tím, že v komentářích se dost často tady objevovalo, že bychom mohli rozšířit scouting o Slovensko. Pro vaše vysvětlení, kdo nehlasujete a kdo to třeba nevíte,
tak vlastně scouting já spouštím v momentě, kdy to vedení samo navrhne. To znamená, pokud vedení řekne, měli bychom spustit scouting Slovenska, což se teďkon stalo, tak já na to dám hlasovat a celé vedení o tom může rozhodovat. Což se tady i stalo, a jak vidíte sami, tak drtivá většina vedení byla pro to, abychom do toho zainvestovali. Jsou to 3 miliony, které si budeme se strnout, jak vidíte vlastně tady vpravo nahoře. Tak scouting Slovenska stojí 3 miliony, abychom ho rozšířili, ale vedení bylo jasně pro a já jsem za to rád. Mě odečítáme 3 miliony z našeho rozpočtu a rozšířeme scouting konečně o další zemi a budeme moct scoutovat i na Slovensku. No a potom tady jsou další věci, které se už řítí do příští sezóny. Jenom takový malý spoiler pro ty z vás, co sledujete. Tak naše vedení aktuálně vybírá, jaký bude mít Chrudim od příští sezóny partnerský klub. Partnerský klub si ale představíme až v příští sezóně, tím vás nebudu zatěžovat. A nebudu to tady vůbec ani nějakým způsobem hlouběji vysvětlovat, jen abyste věděli, na co se můžete těšit. Tak další věcí, kterou si můžete povšimnout pro vaši lepší orientaci, abyste viděli, jak se na tom vedeme, protože opravdu rozpočet je něco, co tady je naprosto zásadní, tak nyní vidíte aktuálně vpravo nahoře nad přijatými zprávami a chatem, nově jsem vám tam připravil vždycky aktuální hodnotu rozpočtu, takže vždy vy budete vědět, jak jsme na tom s financemi. Další věc je, přátelé, náš tým, máme tady trenéra Jindřicha Ticha, který momentálně trénuje Chrudim. Na druhou stranu jeho výsledky jsou tak dobré s Chrudimí, že se samozřejmě kolem něj začínají točit další velké celky. A jsou tady určité spekulace o tom, že je zájem ze strany Sparty a Plzně. Ze strany Sparty z toho důvodu, že nedokáže nějakým způsobem bojovat dobře o titul a Plzeň z toho důvodu, že současný trenér se chystá ukončit kariéru. Tak uvidíme, tohle to dopadne, jestli ta sezóna Jindřicha Tiché bude tak dobrá, že se rozhodne opustit Chrudim, což bych se ani nedíval, kdyby přišel nabíkat třeba ze Sparty, a my budeme možná muset hledat v příští sezóně nového trenéra. Jako vždy, první věc, kterou uděláme, vysíláme našeho skauta Filipa Dvořáka, aby na 3 měsíce, což je maximální povolený limit, šel skautovat Českou republiku a našel nám nějaké mladé talenty pro letošní sezónu. Čímž bych rovnou chtěl navázat a rovnou bych chtěl nahlédnout do naší juniorské akademie, která se zajímavě vyvíjí. Máme tady hráči, kteří už by mohli nastoupit a přátelé, podívejte se na to. Antonín Divíšek, 13 let, ještě bohužel nemůže ani nastupat ve 13 letech, ale už má hodnocení 70. Bohužel ten potenciál nemá nějak extra velký, takže bude asi jenom velice hodnotný, chvilku u nás bude, pak bude pryč. Ale kdo by už mohl, tak už je Drchal, který mu je 15 let hodnocení 63 a Šašinka 16 let hodnocení 61, to jsou zajímavý hráči, to samý Brander 61 na 15 let. Nicméně, já tady ještě nechám, oni nesplňují úplně to, aby hráli za první tým rovnou a nechci držet na třídečce, ale právě si je ponecháme ještě jednu sezonu v juniorské akademii a to proto, že příští rok nás čeká právě ten zmiňovaný partnerský tým a to je něco, na co bych ty hráče chtěl využít, takže se těšte. Říkám, někdo tady úplně nesplňuje to, aby ještě byl povýšen, ty potenciály jim docela padají, jo, jsou tady samozřejmě hráči s potenciálem 97, ale nenaplní ho ten potenciál, ty potenciály jdou samozřejmě dolů, takže i na tohle to se můžete těšit, takže určitě nemiňte příští sezonu, kde budeme navazovat kontrakt s nějakým partnerským týmem a toto bude mít přímý vliv na to. Náš tým je solidní, je slušný, na druhou stranu je potřeba dál a dál posilovat, protože samozřejmě ty cesty jsou neúprostné. Já se těším na to, že si budu moc konečně pát na Slovensko a naskoutovat i to. Na druhou stranu musíme se pojat i na to, že jeden z cílů, které máme, je tady koupit stopera a levého obránce. Myslím si, že to dává docela relativní smysl. Zpětuje krajního obránce, ale Ibra bych asi nechal, ten je v pohodě. A budeme tady muset pořídit někoho místo Vilotiče a místo Dudla, abychom splnili ten cíl. Ještě než to uděláme, jdeme ale posílit náš trenérský tým. Náš trenérský tým se sice zlepšil, ale furt to není ono. Už tady máme nějaké 3hvězdičkové trenéry, jak se nám ty trenéři zlepšujou. Vidíte, že sami i že už tu znalost taktiky mají taky výbornou. Ale musíme pořídit 2 trenéry s hodnocením 3 hvězdy a jednou s hodnocením 4 hvězdy. Vidíte sami, že jako útok z 8 z 19, záloha 4 z 15, obrana 5 z 16, jiný chytání 3 z 5 jako je docela OK, takže jdeme na to. No a první 4hvězdičkový trenér, kterého pořizujeme, je Roman Záviška, je vlastně relativně levnej, takže rovnou pořídíme do obrany. Je to jeden z těch cílů, které máme a máme tady nyní v obraně 9 bodíků. Máme tady jednoho trenéra se 4 hvězdami, ještě musíme sehnat 2 trenéry se 3 hvězdami.
Problém je ale v tom, že zatím máme kapacitu pouze 9 trenérů, takže bude třeba propustit nějaké trenéry, který mají 2 hvězdy a nahradit je trenéry, který mají 3 hvězdy. Ideálně asi v záloze, protože útok už je docela solidní, ale ta záloha je fakt velmi špatná. No a daří se nám to, pořizujeme Kirila Šestakova, trenéra se 3 hvězdami, který tedy se stává novou posilou našeho trenérského štábu a ještě seženeme jednoho tady místo Karafiáta. A scháníme Karafiáta číslo 2, který má tady 3 hvězdy v hodnocení zálohy. Takže trenérský tým je zlepšen, máme tady už jednoho 4-hvězdičkového trenéra, několikero 3-hvězdičkových a ještě tady 2 2-hvězdičkové, ale to by snad se mělo postupně zlepšovat. Každým rokem ta cesta k tomu perfektnímu trenérskému štábu je velmi dlouhá a myslím si, že ten trenérský štáb bude v topu jakože za hodně, hodně dlouho. Na druhou stranu postupné vylepšování je na snadě. Takže tento cíl si můžeme odškrtnout, máme splněno. Dámy a pánové, je tady první přestup, opravdu velký přestup, za chvilku uvidíte. Může to mít jako více aspektů, já nevím, bych to úplně přesně popsal. Je to teda stoper, přichází k nám teda v rámci české Fortuna ligy, je to přestup z Mladé Boleslavy. A to čistě z toho hlediska, že Boleslav na tom finále není nějak úplně jako extra famózně, takže ty peníze se jí hodí a navíc fotbalista si dost značně finančně polepší v rámci svého platu. Je to mladý 18-letý Werner. Když se páte na jeho statistiky nebo atributy, tak vám to dává jako velká očekávání. Ono to pak trošku zmrzne, ale Miloš Werner tedy za 3,5 milionu. Což nám, jak vidíte, sráží tedy rozpočet na 8,3 milionu. K nám přestupuje, je na tom hodně podobně jako Paluska, ale vidíte třeba, když se páte na porovnání s Vilotičem, tak on je sice pomalejší, ale atributy brání má mnohem lepší. Ono, já jsem i Vilotič tenkrát vlastně vybíral na základě nějakých jako obecných atributů, ne přímo podle toho overallu. Takže v rychlosti je Vilotič lepší, ale jsou relativně podobní 74-65, ale všechny potom ty atributy, které potřebuje se jít dozadu, tak má lepší právě Werner. Je mu tady 18 let, na druhou stranu já si nemyslím, že ten potenciál nějaký úplně ohromný, protože ta přestupová suma nebyla zas tak extrémní. Tak uvidíme, ale co je podstatné, dostáváme se s tím hodnocením týmu nad 70, plníme část cíle a teď je potřeba ještě pořídit levého obránce a už tam mám taky vybráno. A nejenom, že mám vybráno, ale naše ten přestup i klapnul a je to první, přátelé, po 3 letech vlastně, ve 4. roce, je to první přestup ze zahraničí. Je to tady ze Slovenska, které nově skautujeme. A jsem velmi rád, že jsme to udělali, protože jinak bychom měli dost omezené možnosti v rámci té pozici krajního obránce, moc jich tady v Čechách není. Je to teda španělský fotbalista, takže úplná novinka pro náš tým, který k nám přichází z Dunajské Středy. S viděnou toho, že by tady mohl třeba do budoucna hrát evropské poháry. Je to fotbalista s jménem Bueno, takže mu asi budu říkat Kinder nejspíš. A přichází k nám za 3,7 milionu, tuším, jsem si úplně konkrétně jistý. Je to 3,75 milionu z Dunajské Středy, ale jak vidíte, zároveň záhy tak hodnocení 72, což v porovnání, když se páme jedna ku jedné s Dudlem, tak například tady klos 84 k 76 jako úplně extrémní, dribbling 75 k 63, brání mají stejné, takže se nedozor by to mělo být identické a přihrávky mají velmi podobný, akorát Dudl má lepší střelbu, ruku na srdce, jak často se dostane levý obránce ke střelbě. Takže minus 3,750 tisíc. Takže aktuální rozpočet 4,5 milionu cca, 4 miliony 550 tisíc. A já bych tady klidně přestupu aktivitu stopnul, protože máme splněné ty cíle, které jsme splnit měli. To je to asi to nejpodstatnější za mě. S tím, že teda rozšiřujeme i střídačku, což je asi jako úplně nejpodstatnější, bych řekl. A ten tým se tady zlepšil směrem dozadu, takže doufejme, že ofenzivní síla zůstane taková, jaká byla a že směrem dozadu se to nějakým svým příchodem těchto dvou hráčů vylepší. Takže přivítejte prosím Wernera a Buena v Chrudimi. Já jsem těch hráčů dneska to opravdu jako prdu.
některý i s nějakým jako lepším potenciálem, ale nakonec jsem teda zvolil tu cestu, abychom měli nějaký okamžitý efekt. Takže letošní sezona Fortuna Ligy je nalasovaná, tak to jsou týmy, které tady budou bojovat letos o co nejvyšší umístění. Tady letos Slovácko, Baník, Bohemka, Budějovice, Zlín, Jablonec, Teplice, Hradec, Chrudim, Karvina, Boleslav, Olomouc, taky zpátky, Slavia, Liberec, Sparta a Plzeň. To znamená ve své podstatě za ty 4 roky se nám to tady celý otočilo, ty týmy, které postoupily, se vrátili zpátky a ve své podstatě jsme tady už mezi tou elitou pouzemi. Tady Národní liga Prostějov, který vlastně hnedka v té první sezóně postoupil napřímo, tak se po dvou letech vrací zpátky. Je tady Vlašim, Táborsko, Dukla Praha spadla zpátky, Pardubice spadly, takže Pardubice jsou v druhé lize, Příbram, Varnsdorf, Vyškov, Opava, Kroměříž, Líšeň, Bčka, Olomouce a Sparty, Viktor Žižkov, Jihlava a Brno, které taky vlastně po roce spadlo hnedka zpátky. Máme nalosovaný i MOL Cup, ve které máme postoupit do čtvrtfinále, to znamená přejít přes dva soupeře, což by neměl být takový problém, když bude dobrý los. A ten los není špatný, hnedka v prvním kole jsme dostali nalosovanou Příbram. Jinak mezi tím se taky spustily kvalifikace do evropských pohárů, opět to budeme sledovat, jak si české tým vedou, zatím to v Evropě, do tu dobu, co tady jsme, není žádná hitparáda. A konkrétně nás bude zajímat Baník, který nás vyřadil, jak si povede. Jinak do kvalifikace do Ligy mistrů, tak zatím ve druhém předkole nezasáhl nikdo, až ve třetím předkole zasáhla Slavia, která zatím prohrála první zápas s Karabachem 2-1. V evropské lize se hraje třetí předkolo, kde figurují Teplice jakožto vítěz loňského MOL Cupu, který teda prohráli první zápas se Sandhallen 2-1. No a Baník Ostrava je právě v konferenční lize, hraje s univerzitou z Krajovy, s rumunským celkem, pokud se nepletu. První zápas vyhráli 1-0, takže gratulace, to by byl určitě hratelný soupeř pro nás. Druhým týmem v konferenční lize je taky ještě Plzeň, která tady hraje s Pogonem zatím 1-1. Sparta by teprve ještě měla do hry zasáhnout. No a Slavie to nakonec opět nezvládla, Slavie se není schopná prostě probat do toho playoff o Ligu mistrů, vypadla s Karabachem, jsou už tu 3-2, a nebo je tak figurovat letos opět Lize mistrů žádný český tým. Slavie tady padá do playoff o Ligu evropskou, s tím, že má jistou konferenční ligu. No a teď záleží, jak si bude hraje s Hart, ze Skocka se nebude mít vůbec jednoduché. No a v konferenční lize to nakonec dopadlo tak, že Baník zvládl ten dvojzápas Krajovou, postupuje tady do závěrečné fáze playoff, kde bude hrát s Hoffenheimem, takže good luck. No a Teplice, ty vypadly v evropské lize, budou hrát tedy o postup s Fenerbahče. No a asi nejjednodušší lost má Sparta, která tady bude hrát se Spartakem Trnava. Takže tři týmy, které tady bojují, to znamená Slavia má jistotu konferenční ligy, případně Evropská liga pokud postoupí, no a další tři týmy budou bojovat o to, zda vůbec v evropských pohárech budou letos bojovat. Good luck boys, jak Ostravě, tak Teplicím, tak Spartě. No přestupové období je za námi, tady ještě vidíte, že se nám navyšel rozpočet na 4,9 milionů s tím, že vlastně přestoupil Tomáš Koukola, což byl levý obránce, který tady neměl potenciál absolutně nastupovat. Jinak ještě odešel Kutík na hostování, jinak ale tady vlastně jsou pouze ty dva příchody. Toto přestupové období bylo dost klidné, jako už se tady objevují nabídky na naše hráče, ale zatím ještě nepřišlo nic na Přichystala. Už tam přišla na nabídka na Berana a na Nalezinka, ale zatím je to taková oťukávač, zatím to nejsou týmy určitě, do kterých bych hráče pustil, jedna věc, a druhá věc, že ty částky zatím absolutně neodpovídaly mým představám, že my nemáme úplně jako nutnost ty hráče prodávat. Ta nabídka by musela být fakt, že wow, abychom ty hráče pustili, nebo by si o tom se říct sami. Co se zatím neděje, ale myslím si, že už se to blíží, že už buď to jarní přestupové období, nebo ta příští sezona už nějak ty vody v našem týmu zamíchá. No a jak se tady vedly zbylé české týmy v kvalifikaci o Evropu? Bude Slavia v evropské lize nebo ne? Je tady. Tak Slavia to zvládla a nakonec bude hrát evropskou ligu. Gratulace veliká se Sevillou. Takže vzpomínky se vracejí, Sevilla, Slavia, Charleroi a Sheriff Tiraspol. No a co konferenční liga? Byli tady tři adepti. Tady Donetská Streda se kvalifikovala. Teplice, Ostrava, Sparta. Sparta tady je. Sparta bude hrát docela lokální skupinu. Výmach, Fenerbahče, tady Austria, Vídeň, Slavia, Bratislava. Sparta se moc nenacestuje. Vidím tady Hoffenheim, to znamená Ostrava to nezvládla a Teplice. Myslím, že hráli právě z Hart, který jsem tam viděl, takže taky ne. Takže evropské poháry bude hrát pouze
pouze Sparta a Slavia. Plzeň to nezvládla, Teplice to nezvládly, je to tak? Ani Plzeň, ani Teplice, ani Baník to nezvládly. A pouze Pražská S, který budou hrát evropské poháry letos, to je velmi slabý výkon našich týmů. Tak máme za sebou letošní scouting juniorských talentů. Náš scout celkem objevil dohromady 45 hráčů, ale pouze tito tři dávají nějaký teoretický smysl na to, aby se k nám podívali. Takže se podíváme, hráči s potenciálem 80, 83, 84, koho by mohli nahradit? Rozhodně vlastně hráči, který tady mají ten potenciál nejmenší a jsou třeba i staří na to, aby hráli v první týmu, takže vidíte sami třeba, že třeba Václav Richter 57 hodnocení, potenciál 79, z toho nic nebude, takže toho propustíme a dáme šanci novým hráčům. To samý Šín, a například Divíška si nechám, protože ten bude mít to hodnocení vysoké, jakmile bude povýšen. No a to samé asi u Rata je hodnocení 54 v 17, když potenciál 80 není stále špatný, takže asi Rejchla. Potenciál 80 zatím nedává úplně smysl. Takže tyto tři hráči propouštíme proto, abychom umístili prostor novým třem mladým talentovaným fotbalistům. Vítejte. No a dnešní díl zakončíme pohledem na tabulku a na to, jak si vedeme po polovině sezóny, nebo jak vůbec vypadá celá ta situace v České republice a v Evropě po polovině sezóny. Budeme odzadu, vidíte sami, že zatím na sestupě Karvina, která v loni bojovala o evropské poháry, takže Karvina se letos vůbec nedaří. 12 bodů přední, Sigma Olomouc, která se vrátila vlastně zpátky do ligy. To stejné se týká Budějovic. Potom tam jsou ze 17 body Mladá Boleslav, Bohemians a Zlín. Bohemians taky bojovali loni evropské poháry. Slovácko Teplice. Teplice ukazují, že loni to vítězství v Molkapu nebylo náhoda, že se zvedli. 8. Hradec Králové má stejně bod jako Teplice. 7. Jablonec, 21 bodů. Vidíte sami, že naším cílem pro letošní sezonu je být 7.-8. CCA. Takže už teď vidíte, že to lehce přeplňujeme. A jsme ve skupině o titulu. Je tam 6. Baník 20 bodů. 5. Liberec 20 bodů. A 4. Chrudin 25 bodů, přátelé. To neuvěřitelné. Mohlo to být dost jinak. Jenže my jsme teď hráli poslední zápas té první poloviny. Právě s Liberecem. A vyhráli jsme ho 3-0. Pozitivní věci. Máme Kladné plus minus, což je naprosto podstatné, abychom zvládli. Jinak vidíte sami, že máme neskutečných 28 gólů letos. Padá fakt brutál gólu proti loňsku. Loni vlastně nejlepší tým měl 60 gólů, zbytek měl kolem 45-50. Vidíte, že i my máme náběh na 60 gólů letos. Fakt je to jako brutál. Takže jsme na neuvěřitelné čtvrté místě, což je dokonce příčka zajišťující evropské poháry. Ale víme sami z loňska, že tu druhou polovinu sezónu jsme měli v loni slabší. Takže ještě nejasejme úplně předčasně, ale vlastně jsme best of the rest. Jsme za Sláví, Plzní a Spartou. Plzeň nás deklasovala asi 4-1 a Baník nás deklasovala 4-0. To byly jako nejsilnější zápasy letošní sezóny. Ale jsme na dostřel a to je super a vypadá to opravdu výborně. Molkap nás tady čeká příštím díle, ten se teprve vrhneme. Ještě nakoukněme tady do druhé ligy, vidíte sami, že aktuálně by postupoval Vyškov. A to s docela poměrně solidním náskokem 5 bodů před Pardubicemi. Pak je tam třetí Líšeň, 23 bodů, stíhaná Duklou, Praha a Opavou, který mají úplně stejně. Jihlava, Příbram, Vlašim, Olomouc, Bčko, Kroměříž, Táborsko, Sparta B, Brno a Prostějov, kteří v loni hráli Fortuna ligu, jsou skoro tady na spadnutí. Pak je tady ještě Varnsdorf a úplně poslední Viktor Žižkov. Těším se na FC25, na tady ten mod, protože kluci slíbili, že tam budou i třetí ligy, ty nižší soutěže, takže tady bude víc týmu a více se bude padat a sestupovat a postupovat, takže skvělý. Nicméně tak to vypadá aktuálně, Vyškov by tady postupoval do Fortuna ligy po půlce sezóny. Komu se vede nejlíp? Je to, přátelé, opět Lukáš Mašek, to je naprostá legenda prostě aktuálně. Za 15 zápasů dal 12 gólů, neskutečný výkon, tomu přidal dvě asistence, s tím, že David látal docela slušně sekunduje letos, je to lepší jak v loni, dal 5 branek. Uriča, tak si dovolil dát 3 góly, Helebrand 2, přichystal 2 a přichystal docela slabý čísla letos zatím, ale zároveň je naším nejlepším nahrávačem. Vidíte sami, že Mašek tady bojuje o to, aby byl nejlepším střelcem ligy aktuálně, je tam před ním Kliment, který nasázel o jednu branku víc a za ním Haraslín, kterému jedna branka schází, takže vynikající čísla Maška, který nás stáhne. No a co týče nahrávačů, tam je to slabší, ale vidíte sami, že nejlepší nahrávač je Jurásek se 6 asistencemi. A
tak tam je pár pětek, pár čtyrek, no a potom už trojky, kde mám vlastně my dva hráče. No a co je podstatné, tak letos nalezinek úplně nedrží čistá konta. Zatím má tři, což má třeba i Soukus s Bohemians, který odchytal o polovinu zápasu méně. Takže tady to není úplně OK, že se stane nalezinka letos, letos nemá asi takovou formu. Nejlepšími brankaři ligy jsou zatím Staněk a Zadražil. S tím, že ještě tam nabíhá Ludha a Al Blas ze Zlína, který to dokázal za 11 zápasů, to je celkem slušný počin. A to jsem ještě říkal Souku vlastně, tři čistá konta v 7 mačích. A dámy a pánové, tady to pro dnešek ukončíme. Dneska to bylo bez hraní zápasů, což ale nevadí, o tom majitel občas prostě, takže dneska jsme se rozkrnuli. Jak dopadla loňská sezona, podívali jsme se na to, jaké jsou naše cíle, jaký máme momentálně finanční rozpoložení, myslím si, že to je velice solidní finančně, se i přes tu náročnost dost držíme. V lize se nám daří, v příštím díle nás určitě čeká průchod Molkapem a uvidíme, zda třeba pak bude ještě jeden díl o nadstavbě či o nějakém playoff. To se lezíme a příštím videu. Pokud se vám dnešní díl líbil, neopomeňte mu dát like, tak já by vám nic neuniklo, zapněte si zvoneček, ať vám přichází oznámení, odeberte můj kanál. No a pokud chcete mít přímý vliv na tuto sérii a videa vidět třeba i dříve s přednostním přístupem, tak si pořiďte permanentku na můj kanál, podpoříte mě tím velmi moc a já budu velmi rád. Hlavně se na vás teď těším u dalšího videa majitele, kde rozlouskneme, jak dopadne základní část sezony Fortuna ligy a jak si chrudím povede ve druhé sezóně ve Fortuna lize. Mějte se krásně, ahoj.